Můj kolega Kuba by vám chtěl něco ukázat, takže ho hezky poslouchejte, ano? Ahoj, já jsem Kuba a chtěl bych vám ukázat, jaký perfektní věci jsem si koupil na našem e-shopu O2. Je to taková moje sbírka, je to moc super. Koukejte, tady třeba mám takový hezký obal na zadní stranu a na boky telefonu. Tady mám sklíčko, aby když mi to spadne, protože mi to hodně padá, tak aby se to nerozbilo. A tady jsou ještě sklíčka na zadní stranu telefonu, na foťáky. Tady mám nabíječku, když někam jedeme, a to je super, protože mi to nabíjí i hodinky. A to potom tady mám ještě do zdi takovou zástrčku, to má 2 USB-C a jedno Ačko. A protože hodně ztrácím věci, tak tady mám O2 tagy, to je taky moc super. A tady mám potom k tomu všechno ještě sluchátka. A ještě vedle v místnosti mám PlayStation 5 Pro a reprák a MacBook Air a to jsem vám jenom chtěl říct a ukázat. Jo a ještě v rychlosti pár tipů, které jste o e-shopu možná nevěděli. Nakoupit si můžete klidně na splátky, protože jsou bez navýšení a při nákupu od 4 000 vejš máte dopravu domů zdarma. A pokud je zboží skladen, tak je do 30 minut připravený k vyzvednutí na naší prodejně. To je všechno. Dobrá práce, Kubo. Děkuju. Díky moc.